Tak vítejte tady na panelu o Turecku. Máme tady dva hosty, kteří budou mluvit, kteří pochází tady z Turecka. První řečník bude Adem Murat, který tady je politický aktivista v Česku. Bude mluvit o Turecku, o situaci v Turecku. A potom Mehmet, který je tedy taky politický aktivista žijící v Česku, ale je to turecký Kurd a budu mluvit o situaci v Kurdistánu, nebo tedy specificky v Rožavě. Tak já tady předám slovo Ademovi, který bude mluvit anglicky a já budu překládat. Já normálně můžu mluvit česky, ale ještě mě stačí mluvit o takové tvrdá téma Turecko. I'm from Turkey. And I live in Czech Republic since 2013. And I was active in a political movement called Revolutionary Socialist Party. Revolutionary Socialist Party. And also I'm part of Socialist Solidarity here. I'm a member. But our movement in Turkey, our organization is part of HDP. It's a political party right now running. Oh, I start to talk a lot. Tak já pocházím z Turecka, žiju tady v Česku už od roku 2013 a já jsem tady členem v Turecku revoluční socialistické strany. Tady v Česku jsem členem socialistické solidarity. A ta naše organizace, Revoluční socialistická strana, je součástí strany HDP. Tady máte vlajku. To je turecká politická strana. Lidová demokratická strana. And now, nowadays, okay, so I can start to talk about what's happening in Turkey right now. We have Erdogan, he's one of the most popular person in Turkey. Known by, he's in abroad, he's the main topic actually about Turkey, nothing else. No tourism, no economy, only Erdogan. Já řeknu něco o tom, co se teď děje v Turecku. V Turecku teďka nejpopulárnějším člověkem je Erdogan, což je vlastně jediné téma, které se v zahraničí skloňuje bez v souvislosti s Tureckem, ne turismus, ne ekonomika, ale prostě Erdogan. Of course, there are many reasons why Erdogan is very popular in, especially in Europe, if we are talking about. People think that Erdogan is crazy. He's a mad person. Samozřejmě mnoho důvodů, proč Erdogan je takhle oblíbené téma, hlavně v Evropě. Lidi si myslí, že říká se, že Erdogan je blázen, že to je prostě šílenec. And also many conservative intellectuals or columnists and writers, journalists, they put it in word that Erdogan is crazy. It's not logical what he's doing. He's just like egoist, self-centered leader. Dokonce i konzervativní žurnalisti nebo spisovatelé, komentátoři napsali vlastně černé na bílém, že Erdogan je blázen, že to, co dělá, není logické, že je to prostě nějaký egomaniak, je pouze sebestředný člověk. But he's not crazy, he's not mad, he's just establishing Turkey into a totalitarian system. It is very obvious, we can say that, but there's reason behind why Erdogan and his supporter, which are the new bourgeoisie, Erdogan gave a lot of support to them. So behind all these changes in Turkey to dictatorialship, as called, it's not only Erdogan's idea, but there is a big support behind Erdogan. Erdogan comes from Anatolian tigers. It's the new bourgeoisie. Ale Erdogan není blázen. Zatímco dělá, je nějaký důvod, ta myšlenka, nebo ten cíl je změnit Turecko v totalitární režim. A není to jen Erdoganův nápad, má vlastně podporu od turecké nové buržoazie.
takzvaných anatolijských tigrů. Takže to, co se v Turecku děje, není pouze jeho myšlenka, ale existuje tam i nějaká skupina, která to podporuje. To do so, to achieve this, like, what does it mean change in the economic structure? Because the bourgeoisie was in Istanbul, so we call them White Turk bourgeoisie. So Anatolian tigers in the Anatolian cities, they weren't happy with this reality. So they wanted to take more percentage into Turkish economy, as well as politics. Tak jak se to tady stalo s těmi anatolijskými tygry? Ta změna v té ekonomice v Turecku vlastně dřív mývala největší moc buržoazie v Ankaře, takzvaný jako bílí Turci. Z Istanbulu. A s tímto tedy ty Anatolijci nebyli spokojení a chtěli tedy více moci, jak ekonomické, tak politické. So that's why Erdogan got very big support in 2002 elections, and until 2007 he did a lot of reforms. Basically, those reforms were focused on weakened army role and bureaucracy role, which is Kemalist bureaucracy, Kemalist army, and as well as bourgeoisie in Istanbul, that he would be able to bring Anatolian bourgeoisie into the center. Which center is in Istanbul. Proto tady Erdogan získal takovou podporu ve volbách v roce 2002 a vlastně do toho roku 2007 udělal mnoho změn, oslabil si roli armády a byrokracie, které byly tedy kemalistické, a zároveň oslaboval roli té istanbulské buržoazie, proto aby mohl vlastně do toho centra té moci přivést tu anatolijskou buržoazii. But Erdogan, of course, he didn't attack directly to Istanbul bourgeoisie. He convinced them that if he's going to be allowed to run Turkish economy with neoliberal economy, because Erdogan is a neoliberalist. He believes in neoliberalism more than he believes in God. So that's two parts he brought together, and Turkish economy from $200 billion, it reached $900 billion. So he achieved that within 5 years. So economy was better, and despite 2009 economic crisis, in 2010 he put economy back again. Ale ten Erdogan tohoto nedosáhl přímým útokem na istanbulskou buržoazii, ale vlastně přesvědčil je o zavedení neoliberálních nějakých opatření, protože Erdogan vlastně věří v neoliberalismus, nebo říká se, že věří tedy v neoliberalismus víc, než věří v Boha, že podporuje tento způsob politiky, a říkal tedy, že by se dosáhlo ekonomického růstu tímto, a to je pravda, vlastně za 5 let se HDP Turecka zvedlo z 2 miliard dolarů na 9 miliard dolarů. A 200 do 900 miliard. So this economic growth was like once it reached 9%, and of course like a majority of the population was happy with this economic growth, a lot of reforms are happening, but of course it looked really working well until neoliberalism got into very big economic crisis in Europe, in the United States. So what was Erdogan's success was money was coming into Turkey. That was the era when he was booming the economy, when he was able to boom economy, because money was coming from abroad to Turkey. But then it stopped or slowed down. Lidé byli tedy spokojení s tím ekonomickým růstem, vlastně růst dosáhl 9%, a byly různé reformy a tak. Ale problém nastal v roce 2009, když byla velká krize, tedy neoliberalismu, a
kde najednou ty peníze, které přicházely do Turecka z Evropy a tak, tak tento tok přestal. So if we skip economic part, because Turkey is, we shouldn't skip, let's stay on it a bit more. Now Turkey is going on new early election. So 24th of June we have another election. That's the, that election will change Turkish parliamentary system to presidential system. And before that accepted in referendum, because we went to referendum to change a constitution to presidential, that will give Erdogan like a last step to dictatorship. Teď zase půjdeme pryč od té ekonomiky, i když bychom ji neměli opomíjet. 24. června budeme mít v Turecku volby, které zároveň změní systém turecký z parlamentárního na prezidentský. Tyto změny byly schváleny v referendu. A co to znamená, je tedy, že vlastně pro Erdogana tímto referendem byl vlastně završen ten poslední krok, který byl potřeba k zavedení diktatury. Yes, there is an early election, but main reason why there is an early election is economic crisis. Turkey is just going to wall and it's about to crash, because when the money was coming into Turkey from other neoliberal countries, especially the main investor was Germany and European Union. And at the moment that money is not coming, but it's also if it is coming, it's not that cheap. It's not cheap anymore. And deficit of Turkish economy is just, it reached to 63%, almost 70%. So now all the economic data, what we are seeing is Turkish economy is not doing well, like classic Greek economy, like a lot of money comes in, but a lot of debts at the same time. And this is Erdogan's era's, like economical booming era's end, like it's ended. So Erdogan saw this, so that's why he called for early election. A ten důvod, proč ty volby jsou takhle brzo, nebo proč ty volby teda byly vyhlášeny teď, je, že Turecko vlastně je k ekonomické krizi. Ty peníze, které sem do Turecka přicházely, hlavně z Německa a z jiných vlastně neoliberálních zemí, tak už nechodí. Turecko vlastně je namířeno jako ekonomicky do zdi, o které zanedlouho asi narazí. A máš vlastně schodek rozpočtu je skoro 70%. Ta ekonomika připomíná takovou tu klasickou ekonomiku Řecka. A Erdogan tohle viděl a proto povolal ty předčasné volby. Volby teď. But of course before that before this early election, before referendum there were there was a military coup which Gulenist army officers and some other like parties, they involved in this military coup, trying to bring Erdogan down, but they couldn't manage. As a result of this military coup, Turkish state under emergency, state of emergency. So that gave big power to Erdogan to decree 33 law without going through parliament's approval. So that was the beginning of this oppression to the opposition in Turkey, because there is opposition in Turkey. There is a very strong opposition in Turkey against Erdogan, and the leading opposition is HDP. And this is the movement in Turkey which is resisting against Erdogan's new rule. Co se taky před těmito volbami stalo, v roce 2016 byl v Turecku pokus o puč, kdy vlastně gilenističtí představitelé v armádě a jiné skupiny se pokusili svrhnout Erdoganův režim. Tomuto pokusu bylo zabráněno a v důsledku toho, nebo po tomto pokusu, byl tureckým státem vyhlášený výjimečný stav, který to povolil Erdoganovi zavést vlastně 33 zákonů, aniž by museli projít parlamentem. A byl to veliký, veliký krok vlastně proti opozici. Byl to začátek, nebo
velice důležitá část represí proti opozici, protože v Turecku je opozice, je velice silná. A jedním vlastně z předních představitelů je právě strana HDP, která je proti Erdoganovi. HDP is důležitý, important because Erdogan now he is in coalition with fascist party called Nationalist Movement Party, and there is another small fascist party called Unity, Big Unity Party. So this coalition going to election together. So what is interesting here? Why Erdogan making a coalition together with the fascist parties? Because fascist party leader and Erdogan, they were almost swearing each other. On regular base, like swearing each other, like you are idiot, you are stupid, Erdogan, you're gonna be in jail, so if I'm gonna come in power, I will put you in jail, not even in jail, I will bury you. So now they are in coalition against another right-wing coalition. And HDP is out of both coalitions. And these two main right-wing coalitions going into election, and third opposition, let's call them, in my opinion, the real opposition is the block of HDP. They are going in election together. HDP je důležitá je proto, že vlastně v Turecku ta vládnoucí strana AKP je v koalici současně s fašistickou stranou Národní hnutí a další malou fašistickou stranou Velká jednota. Big Unity. A tyto strany, nebo proč jsou teďka v koalici, přestože předtím se vlastně nenáviděli. Vlastně ten lídr té fašistické strany s Erdoganem se pořád nějak urážili, říkali, až já budu u moci, tak je tam zavřít, ani tě nedám zavřít, prostě rovnou tě prostě pohřbím. A teďka najednou jsou v koalici. A proti této koalici stojí také jedna velká pravicová koalice, opoziční, a HDP si vlastně mimo tyto dvě pravicové koalice. A já ji tedy beru jako tu pravou opozici v Turecku. This Erdogan and the fascist coalition came together, and the result of it, 10,000 HDP party members are in prison. They are political prisoners, and 155 journalists are in prison right now, today. Maybe one of them released recently, but everyday new journalists are in prison. And there's a big immigration to Europe from Kurdish and Turkish activists. They're leaving Turkey right now, and mainly they are going to Germany. And why they are, all this oppression comes from this bloc. They just want to clear off all possible opposition to the new system, basically. It's a new Turkey coming. And also the other part, right-wing opposition, actually they are not that much against this new system, but they want to be into that new system. So that's why we are going on election. And also Erdogan wants to keep himself in power. But Turkey has two blocks, two right-wing blocks, and plus HDP. Když tedy tato koalice Erdoana a těch fašistických stran je u moci, tak jedním z těch důsledků toho bylo, že vlastně teď je ve vězení 10 000 členů strany HDP a 155 novinářů a novinářek. Teďka možná jednoho z nich propustili, ale každý den vlastně jsou zatýkáni noví a noví. A ten důvod, proč vlastně jsou takové represe proti té opozici, je, že v Turecku teďka nastává nebo vytváří se nový režim, nový systém a ta hlavní pravicová opozice bych řekl, že ani není úplně proti tomu novému systému, ale chce být jeho součástí. Proto tedy jsou teďka ty volby. A tedy, taky tedy proto, že Erdogan chce dále upevnit svoji absolutní moc. So this election is very, very, very important. As a HDP, for instance, we are in Prague, in Czech Republic, we can vote. And all Turkish citizens who are living in abroad, they can also vote. So there are big campaigns are going on in Europe. Here is not big because we are not that many. But
As a HDP, I think we will gain if everything goes well, because state doing every possible things to stop HDP. So recently they cancelled candidacy of five members of the candidates. They blocked them. They told us that we have to remove their names from the list. Five MPs right now, they are in Germany. They cannot go back to Turkey. But despite all this, people are on the streets in Turkey, in Europe, and there are big campaigns going on. And I believe in 24th of June election, HDP coming to parliament more stronger than the previous election. Důležitá věc v těchto volbách je, že můžeme volit i my, Turci žijící v zahraničí, protože i v současné době je velká migrace nebo velký jakoby odsun tureckých a kurdských a novinářů a tak do Evropy před těmi represemi. A v Evropě jsou kampaně právě pro HDP, aby Turci žijící v Evropě volili HDP. Tady to je to moc ne, protože tady nás moc není v Česku. Ale myslím, že v těchto volbách, co nastanou 24. června, že by HDP mohla získat více míst v parlamentu, než měla dříve. Přestože jsou proti ním stále represe, vlastně pět z poslanců HDP je teď v Německu a nemůžou se vrátit do Turecka. Některým lidem, kteří kandidovali za HDP, bylo zakázáno kandidovat, bylo nám řečeno, že je musíme škrtnout z lístků hlasovacích, ale přesto tady věřím, že by mohla uspět. As a result, I want to finish here, because we can continue with questions and answers, because I don't remember everything in my mind, but there are many things we should actually talk about Turkey. As a result, Erdogan is coming to his end. He knows that very, very clearly. Economy is not doing well, and it's getting really in a very critical level. Some economists believe that it's going to be worse than 2001 economic crisis, which Turkey faces. Of course, Erdogan can go down. We can remove Erdogan, but problem is, the main opposition, right-wing opposition, is not different than Erdogan, basically. They look like different, but main idea, it's there. They share very common ideas. I can say when Turkish state decided to occupy Afrin, all these opposition parties supported Erdogan, because they also believe same political ideas. Yeah, we can go and occupy other countries for our bourgeois class, or you know, control Middle East and get more portions from Middle East. Důsledkem toho všeho si myslím, že bude, že Erdoganův režim, Erdoganova vláda se blíží ke konci. A máme tady tu velkou ekonomickou krizi, která přichází a která možná bude, nebo někteří si domnívají, že bude i horší než krize v roce 2001, kterou se Turecko prošlo. Ale problém je v tom, že my můžeme odstranit Erdogana, ale ta hlavní opozice, ta pravicová opozice, není zas tak odlišná od něj. Například v otázkách okupace Afrínu, která nedávno proběhla, nebo která probíhá, tak se tato opozice vlastně s Erdoganem shodla na tom, že ano, že můžeme okupovat, máme okupovat jiné země nebo jiné oblasti, a tím vlastně získávat nějaké jako moc, případně zisk pro naši buržoazii a pro naši politickou třídu. So that's the important question: what will happen after 24th of June election? What is the result? Doesn't matter who comes in power, Erdogan or other right-wing coalition's candidates. As a socialist and as a activists in Turkey, what we are trying to do is we try to build a new alternative to this neoliberal economy and Turkish right-wing politicians. So this is the struggle right now
from our side is fighting against two different right-wing blocs. I hope we will gain a lot of power after this general election. I mean, hope is there, and I see brightness coming soon in Turkey. I want to finish that. Pro ty, kteří jste nerozuměli, teď tedy v těchto volbách není mi přijde, že toto se stane, že není zase tak důležité, kdo přesně vyhraje, protože tam máme vlastně dvě podobné, ten režim bude podobný a já jako socialista nebo my jako levicová opozice v Turecku se snažíme představovat nějaké alternativy jak k tureckému, k turecké neoliberální ekonomice, tak k tomu režimu. A doufám tedy, že získáme nějakou moc, že získáme nějakou sílu politickou. Myslím, že naděje tu je a vidím, že v turecké budoucnosti se svítá. Like a classic komunisty. No, klasický right, komunistický. Jasné, zvíčky přicházejí, jsou druzy. Tak, a teď dám tedy slovo našemu druhému řečníkovi, Mehmetovi, který nám řekne něco o Rožávě. A česky bude. Dobrý den, já se jmenuji Mehmet Čali. Můj jméno vychází z turečtiny, ale jako u nás, když nemáme školy, nemůžeme nic psát, takže se jmenuji Memo, jako rodiny mi volají Memo, protože po kurdisky to je. Já jsem tady studoval v Československu, v Bratislavě, jsem chemik. Teďka něco o Rožavě, právě ten systém, jak já v Rožavě. V první světové válce, kdy se rozdělilo jako rozpadla osmanská říše, Turecko se rozdělilo. Turecko osmanské území se rozdělilo v různých státech a Kurdové se rozdělili mezi čtyřmi státmi. Takže momentálně, které je aktuálně pro nás jako výhodné, je Rožava. Rožava je část Kurdistanu, který je jako západ Kurdistanu, Rožava. V Rožavě právě, že když začíná válka v Syrii, ale předtím ty lidi kurdická, já si myslím, že strana Demokratické unie roku 2003 založil tu stranu. V Kurdistáně založeny byly mnoho stran, ale ta Demokratické unie Kurdistán, který je momentálně v Syrii, jako v Rožavě, je aktuální, takže když roku 2003 byly založeny a poté, když začala 2011 válka v Syrii, tak ta strana musela založit, aby sebe obranila. Takže založila obranné jednotky, kurdské ženské a mužské jednotky. Takže to rozhodně JPG a JPŽ, které to založili, ty firmy a které ty jednotky. A ty jednotky dlouhodobě cvičili, aby sebe obranili. A to byly jako obrana lidu, které tam v této oblasti žijí. Právě ta strana jako vede jako je socialista a demokratický a socialista, se říkají. Ale hlavně tyto mají kořeny od zakladatele kurdských pracujících, strana kurdských PKK, který byl Abdullah Öcalan, takže oni berou od toho nějaké všechny ty věci. Ale když 2011 začíná válka, prakticky začíná v Rožavě ten systém, jak to může ten systém v Rožavě prakticky udělat. Tak právě proto teďka důležité je tam tyto oblasti.
Protože když začíná občanská válka, ty syrijské vojenské jednotky stáhly z Kurdistánu a ty Kurdové začínali bránit svoje území a ty obranné jednotky začínaly tam. To nebyly jenom Kurdové, tam jsou Arabové, Čerkezi, Armeni, Asiřani, všechny jako ty jednotky, všechny jsou tu společně, které momentálně tvoří Syrská demokratická unie, které jsou společně v boji proti Islámskému státu. Ale dokdy nebyla Kobane, když Islámský stát začal do Kobani, nikdo nevšiml, co se děje v Rožavě a co se má být. Takže když Rožava začínali ty islamské teroristy útočili na Kobani, a když celý svět viděl, že jak se bojí ty lidi, kteří jsou tam ty jednotky, hlavně ty ženské jednotky, celé Evropa už viděli na videa nebo na magazinu ty ženy, které na středním východě není zvyklí, že ty ženy, které mají v ruce samopaly zbraně a bojují proti tím teroristům. A to je byl velmi důležitý odnos, který Kobane, když začínal boj o Kobane, celý svět začínal všímat Rožavu. Proto ta Rožava je velmi důležitá pro ostatní národy. Pro nás je velmi důležitá, protože prakticky my děláme všechno v Rožavě. A Rožava ta potom rozdělila na tři kantony a ty kantony se udělali jako Kobani, Afrin a Jazira. Ty tři kantony se rozdělovalo. Ale hlavně tam, co se děje tam, když teďka vidíte na Středním východě, jak je politická situace a ty lidi, které tam žijí, když člověk žije v České republice, například vidí, že všude je elektřina, jak teče voda a nevím, co myslí, že to je automaticky všude to je tak, ale to není pravda. Ještě k tomu na Středním východě ty národy, národnosti, které tam žijí, jsou cokoliv uděláte demokraticky nemůže, protože ty vlády, které jsou vlády, jsou nedemokratické a všechno dělají, aby potlačovali ty lidi, kteří jsou v té oblasti. Protože ty národnost jako státy, národné státy, jako řekneme, že Turecko, Sýrie, Irak, nevím co, všetky, že jsme Arabi a ostatní národy nemají žádné právo na nic. Jsme Turci, ostatní národy nemají žádné na nic, protože každý, který žije v Turecku, je Turek, který žije v Sýrii, je Arab, který žije v Iráku, je Arab, který žije v Iránu, je Peršan. A to je ten a konec z titadu, všechno to už je vyřešeno pro nich. A ktorýkoliv člověk, který řekne něco, takže ho beru jako terorista nebo jako nepřátelé národa nebo proti islámu, protože ty státy všeobecně jsou trošku islamistické strany, jsou velmi důležité pro nich. Ale hlavně protože ta v Kurdistánu, já si myslím, že v Rožavě jsou demokratické samosprávy. Ta právě, že hlavně tam jsou samosprávy, které sám sebe učí všechno od zdola nahoře. Takže nemůže být někdo z jiné strany. Takže pro tyto věci já si myslím, že tyto ještě bych vám chcel jako říct ještě některé věci ohledně toho Rožavě, protože politické
politická situace v Rožavě, já si myslím, že rozdělena jako pět hlavních pilířů je tam, protože jako politické, ty lidi, kteří tam žijí, jak můžu sám sebe ovládat a jak můžu dělat. Takže politicky může být nějaké jako lidové kongresy nebo kongresy damulecké strany a ty kongresy budou tam rozhodovat, co a jako politiku má vést této oblasti. Druhá zpráva, druhá je může být právní norma těchto kantonů. Ta právní norma musí být nějaké zákony nebo nějaké, které ty lidi tam žijí, aby věděli, jak to má chovat, jak to má ty zákony, ty právní normy musí dělat. Takže ekonomické normy jsou tam. Ty ekonomické, protože to jsou všechno nové a všechno se dělá nové a nové. Dělají se chyby, musí se opravit ty chyby. A v té Rožavě, protože všude je okolčeno kolem Rožavy. Například, že ekonomické normy, jako jsou hospodářská politika, jako Rožavy, jak má být, jako nadzemní a podzemní suroviny, jak má zpracovat. Jako Rožava neuznává normálně ten kapitalský systém, je proti tomu, ale nemůže stát hned proti tomu všetkému, může vzniknout nějaké firmy, které jsou skromí. Například, že tam je nějaká druhé leta Kurdové nic nemali, ta kultura. Tak právě, že to na základě Kurdů, to byl kurdský jazyk, jak má být, školy, jak mají být po kurčině, znova a znova, univerzity, jak mají být, tak musí otevřít to všechno, ty umění, divadla, všechno po kurdský, jak má všechno udělat, protože to je systém, který má už bez celé úplně nové. To Rožavy. Takže druhá strana, takže aby ty oblasti byly jako slučeny, aby to druhé fungovalo, musí být obrana. Jaká obrana má být? Jako ty lidi, jak to mají se obranit proti tomu ostatním nepřátelům, nebo kteří jsou islám teroristům, nebo diktátora Asada, jak mají se obranit? Jako ty, protože ty lidi musí tam rozhodovat, jak mají se obranit, protože ty ženské jednotky, ty obranné jednotky, všechny jsou tam, ale ta obrana musí lidi všechny, jako ty civilní lidi musí všechno obranit, ale musí rozhodovat, jestli lidi budou jít na vojnu nebo ne. Oni musí rozhodovat, od zdola a z nahoře musí rozhodovat, co máme dělat tam, aby jsme obranili sebe a svoje ty oblasti, protože tam tyto oblasti jsou různé národy, protože tam ještě nejsou žádné jako hranice, protože Rožava, ten demokratický federalismus neuznává žádné hranice. Každý, kdo tam žije, aby byli všetko. My jako v Rožavi děláme pro celý Sýrie, nebo pro celý střední východ, aby všetky byly to konfederalismy. My chceme, aby lidi žili v klidu, v bezpečí, bez vykorustování a všetko možné věci. A to je ten systém Rožavy. Druhá věc jako jako diplomacie, jako musíme dělat nějaké komisie, aby to udělali tu diplomacie venku. Vevnitř, jako venku, všude musí jako všechno udělat. Takže ten systém v Rožavi právě, že možno, že někteří myslí něco jiného, ale já si myslím, že ten Rožava je velmi důležitým jako systém, který člověk může v Střednom východě žít, protože tam jsou různé národy a národnosti, aby my mohli žít spolu. Musí být decentralizace, musí být samosprávy, musí sami správat o všechny ty možné věci. Proto ty jsou velmi ještě nová, jako pár let je pokračuje. Ještě k tomu ty ostatné
okolo státy, jako kolem toho státy, ta z toho jsou velmi nespokojení, hlavně Turecko. Já si myslím, že nejenom Turecko, ale syrijská diktatura, syrijská vláda a diktator Erdogana, který v posledním čase už útočil na Afrin pod falešnými, že proti terorismu. Jaké terorismu? Protože nikdy v Afrině nebyla žádná válka a všetky lidi, kteří utekli z jiné části, přišli do Afrinu a tam žili v klidu a v míru. Ale Erdogan to udělal tak, že šel do Afrinu a že proti terorismu. Takže já si myslím, že to je světová politika, která je momentálně Rusy vydala špinavou práci, která je tam, myslím. A Amerika drží s tímto, ale dokdy, jak to, to člověk neví, to určitě nebude dlouho, protože ten systém jim taky nevyhovuje, nebude vyhovovat určitě. Ale já si myslím, že ani Američané, ani západní státy nemají jiný možnost, aby drželi v Syrii, musí být syrskými demokratickými sílami spojeni, jinak to nemůže držet v Syrii. Takže situace momentálně v Syrii je takto, když budete mít nějaké otázky nebo něco chcete říct, já vám odpovím na to. Tak zkrátka, my teďka budujeme nový systém na Středním východě a ten systém bude úspěšný, my to věříme tomu, že bude úspěšný a ten systém bude pro celý Střední východ. Protože ty národnostní státy, ta Sýrie, a už člověk nemůže, jako Asad už nemůže být v moci celý, já nevím, co tam, jako nemůže být demokratický. A podívejte na jiné státy, Saudská Arábie, ty ostatní státy, všechny jsou nedemokratické a jediné může být ty lidi, aby žili v klidu, v míru, musí být tak demokratický federalismus a národy, které tam žijí, aby žili společně, přátelský, kamarádský a byli spolu, protože tyto časy jsou bohaté a každému stačí, myslím. Děkuju. Tady, jestli někdo má nějakou otázku nebo připomínku, tak můžeme začít diskuzi. Podle toho, co jste říkali, pochopila tak, že ta ekonomika v Turecku se zhoršuje, ten kapitál tam jde, ale už to není levný kapitál. Já si myslím, že ta střední třída by měla taky více nepodpořovat Erdogana kvůli tomu a těch strany, protože situace je pro ně více zhoršuje. Ale bohužel na jinou stranu hodně lidí i ze střední třídy taky jako spíše nevědí, co mají dělat a spíše věří slibům na jakých політiků, ale na jinou stranu, co si myslíte, pokud ХДП на том буде лепше. Я таки мислим, що Ердоган осі кволі тому буде віце that he would or politicians who would be in his place would operate more the courts in their regions because take petroleum from them and would not let them develop or What do you think he will do? Because he will not, in response to his the ones who stand in opposition with him, he would not just sit and do nothing, or another politician who would be in his place. What do you expect of them? I just wonder. I'm not a specialist in politics. It is very clear that Turkish state trying to be like a sub-imperialist state. So they, the main reason why Erdogan, it's not Erdogan. Yes, I say that another politician, for example. It's a Turkish state. What would they? It will be almost similar. I don't think so. If
another right-wing coalition wins the election, because there's going to be two elections. One, we will elect president, and then MPs to parliament. But as a presidential system, president is very important. But if opposition president wins the election, I don't think so they will release all these HDP people from prisons, or they will pull back Turkish army from Afrin or from Syria. They won't. They have common sense. But they look like more like they believe in democracy. But the result will be a little bit better, but it's not going to be end of Erdogan's operation, because this is state decided about it. They decided we will shut down all the opposition television channels, newspapers, and everything possible that might turn into opposition movement or help opposition movement, that they will stop us doing what we want to do. So, I mean that I didn't manage to formulate well the question, but I meant that if due to the crisis in the system, if the position of these politicians who are running the country, Erdogan or someone else with similar policy, will become less stable, what do you expect them of doing in order to strengthen their position? Že je jasné, že ten turecký stát se vlastně teďka má takovou jako protoimperialistickou pozici. A není to tedy jenom Erdogan, není to vlastně jenom ta vláda, vlastně jde o turecký stát, který tohle dělá. Myslím si, že kdyby vyhrála ta druhá pravicová koalice, nebo kdyby pomoci byl vlastně zvolen taky jako pravicový prezident nebo pravicová prezidentka, takže, protože to jsou ty hlavní směry opoziční, tak myslím, že by se zase tak to nezměnilo. Nevěřím, že by pravicová vláda jiná než Erdoganova propustila poslance z HDP nebo že by zastavila ofenzivu v Afrínu. Yeah. Right now Erdogan based on his economic area expansion based on Ottoman Empire, that they use this term Ottoman Empire. If America is in Middle East, if England is Middle East, if France is in Middle East, these regions used to be Ottoman regions, so we can also be there. But of course, Turkey is part of NATO, and they have to act accordingly NATO's wills. But Erdogan trying to be more like, no, Turkey is a leader country in Middle East, so you all should follow my order or Turkish state orders. But opposition is not different than this idea. They have exactly same ideas, like yeah, we should control Middle East, of course, we have economic interest there, like America has economic interest, Turkey has. But going into war, going into occupation, you have to explain it to the public, like why we are going those places. You cannot explain it because of Ottoman Empire, like what is for me, especially for working class people in Turkey. Working class people are not happy. I mean, they're really going, their salaries are going down and down and down and down, and their economic standards are not very good. So that's the opposition where we are looking at, actually, not like middle class or upper class or ruling class. So we are expecting that in Turkey there's going to be a big social explosion, especially coming from working class. Those people going to throw Erdogan away, or the right-wing and other right-wing coalition. So this is what we need to build up in Turkey to change this destiny from like a neoliberal capitalist system to something else, what we are dreaming of, like in Rojava, for instance. So this is the main question. What we have to do is how we're going to build up this left alternative, because HDP is still not there. It's just a coalition of many different political movements. And it's not like a very solid political party yet. So this is the question, actually, how we're going to build up new left in Turkey, and how we're going to get ready for that possible social explosion. And we should be the leading political movement. That's the question. So we are sure about right-wing coalitions, what they think, what they want. But we have to be sure also what we want and how we're going to do it. Long.
ta expanze Turecka, nebo tento vlastně turecký jakoby imperialismus je založen na modelu otomanské říše, to je, oni vyloženě říkají, jakoby, to je jako otomanská říše, beru tak, že vlastně mají jakoby právo expandovat na střední východ, že stejně jako dělá to Francie, dělá to Amerika, dělá to Británie, tak stejně to může dělat i Turecko. Turecko má taky svoje zájmy, nejenom Američani, ale prostě Turecko má taky ekonomické zájmy. Ale vždycky, když se jde do války, tak je třeba to nějak vysvětlit lidem, proč se do války a nemůžete jim říct, je to kvůli otomanské říši. Takže my myslíme, že právě třeba pracující lidi, že právě třeba pracující třída, že tyhle ty výmluvy vlastně nebude uznávat, protože se nemá dobře. Mají se čím dál vlastně hůř. A myslíme si, že tohle je to místo, kde hledat tu opozici proti režimu. Ne tedy střední třída nebo nějaká vyšší třída, ale právě ta pracující třída, protože odtamtud myslíme, že přijde ten impuls, ta sociální exploze nějaká, která svrhne ten Erdoganův režim, nebo případně režim nějakého dalšího pravicového politika nebo političky, který by tam mohl být. A my jako HDP myslím, že bychom mohli být součástí nebo být v tomto sociálním hnutí nějak. Účastnit se této sociální vlny, ale nevím úplně jak, protože HDP současně není moc pevná strana, měl ji ve vězení, je to spojení několika menších uskupení, takže to je otázka, jak teď dál, jak vlastně HDP má pokračovat a jak případně tady vytvořit nějakou novou levici v Turecku, aby jsme potom mohli být součástí té sociální vlny. One more thing I want to tell. HDP is actually 98% of Kurdish political movement. Like Kurdish freedom movement is the elephant. We leftist or anarchist or LGBT movements or green environmentalist movements who are the alliance of the HDP. It's just like a small flies on the elephant. So that's the Turkish left situation. So Kurdish freedom movement is carrying us into parliament. You know, like they say, okay, we will choose you as a candidate. You can come to parliament. Without a Kurdish political movement, there is no Turkish left. Like there is nothing really strong. You can lead thousands and organize big demonstrations. No, only Kurdish political movement can organize 100,000 people's demonstrations. There is no other left movement in Turkey who can manage to do that. So that's the question. Okay, Kurdish movement is very important, but what we should also build up a left in Turkey, not in Kurdistan. Because HDP or Kurdish political movement is they paid a lot of for their own freedom, not for Turkish people's freedom, you know, or Turkey's freedom. So we should unite together, but the main question is we have to build Turkish left alternative too, which is not there yet. Ještě jednu věc, kterou bych chtěl říct, že HDP je vlastně z 98% vlastně 99% dokonce jakoby kurdské osvobozenecké hnutí. Levičáci, anarchisti, LGBT hnutí, environmentální aktivisti, tam tvoříme jenom takové malinké kousíčky. Vlastně to kurdské osvobozenecké hnutí, to je ten slon a ty ostatní části, to jsou takové mouchy, které se na tom slonu vyvezou. Takže vlastně pokud bychom se dostali do parlamentu, tak to je vlastně jakoby na zádech toho kurdského hnutí. To je důležité právě v Turecku, že ta levice existuje jenom takhle ve spojení s tím kurdským hnutím, že levice samotná nezorganizuje obrovské demonstrace, zatímco to kurdské svobozenské hnutí dokáže vytvořit prostě statisícové demonstrace. A myslím, že oni, Kurdové, už za tu svoji svobodu jako dost platí a dost toho jako za ní dali, bez toho aniž by ještě k tomu nesli tu tíhu za osvobození těch Turků ostatních. Takže myslím, že je důležité, aby jsme vytvořili levici pro Turecko a nejen tady pro Kurdistán vlastně. A to tam v současné době není. Je, ale jako málo. Nebo? Samozřejmě.
Já mám asi dvě otázky. Tak prvá otázka, že či má Rožava nějakou vůbec nádej se nějak reálně a účinně bránit, keby na ňu pôjde nějaký větší útok od Turecka alebo Sýrie, či tam je vůbec nějaká takáto možnost. A druhá otázka, že či aj v iných tých blízkovýchodných krajinách, například v Saudskej Arábii alebo v Izraeli, v Iráne, sú reálne nejakí ľudia, ktorí by mohli byť nositeľmi tých myšlenok rožavskej revolúcie? Práve že v Rožave, ako v Rožavi, nejen Rožava, ale ostatní tých sýrské demokratické styly, ktoré medzi tým sú Arabi, Armenii, Asirány a všetky možné jezidové, všetky jsou tam zaskupeny. Oni mají uranu, už skoro mají asi 50 tisíc nebo víc těch vojenských cvičení, ty obranné jednotky. A hlavně ty jednotky, které jsou aktivné, na sebe pracují, aby mohli bránit svůj čas. Určitě tento čas jako v Sýrii, já si myslím, že v Kurdistánu může kdykoliv. Ale to je další otázka, která celé NATO se svými zbranami, letadlami F-16 otočili na Kobani, na Afrinu, pardon, který otočil na Afrinu. A celý svět jako mlčel, nikdo nepodporoval. A ty lidi, aby nebyli masakrovaní, takže ty jednotky museli opustit svoje pozice a teďka momentálně je kolem 200-300 tisíc uprchlíků z Afriny, který je mimo Afriny. A já si myslím, že my to všechno děláme, aby jsme mohli, jako jsme schopni to sebe bránit. Určitě jsme schopni, protože už celý svět, nebo ostatní národy, národnosti, ty ostatní v Sýrii, anebo v ostatních skupinách, každý ví, že to jediné řešení na Středním východě, jako ten systém, který tam je. A momentálně ty strany, které mají bratřské strany, které je i v Iráku je, na svět Turecku, HDP, a takže to jsou člen jako jsou v tomto období jsou stejné podporují ten systém, jako ten systém a v Turecku. Takže v Turecku HDP měli 6-7 milionů jako hlasů a ty lidi, kteří jako chcejí samosprávy. A ty starosti těchto měst HDP jako možná 90 nebo 100 měst měli pod svou kontrolou, byli starosté, kteří byli zvoleni jako z této oblasti. A všetky oni na sebe udělali fakt jako tu samosprávu, aby mohli tam žít jako ty lidi samostatně spolu v klidu. Například v Iránu jsou ty skupiny, které jsou organizované, ale nejsou silně, to je jasné. Já si myslím, že v Saudské Arábii to určitě ne, jako to je dost těžké. Ale v této Středním východě, které jsou Kurdové žijí, ten systém už všude jako se pracuje na tom a mají svoje. Oplnilo například a je to palestinské hnutí této myšlenky nějako? Palestinské hnutí, my vždycky my podporujeme palestinské hnutí a vždycky naši hodně lidí, jako ty našich revolucionárů, byli v Palestině a bojovali za palestinskou autonomii. Všechno udělali, jako do teďka, my s nimi jsme solidární s nimi. Ale bohužel ty ostatní státy, arabské státy, které jsou všechny, já si myslím, že nejsou přátelé Palestiny. Ty ostatní arabské státy, já nevím, Saudská Arábie, ty Emiráty, já nevím, co všechny, ty státy nejsou přátelé toto. Erdogan, který hlásí, že jsou přátelé Palestiny, to není pravda, protože s Izraelem největší obchodový jako Erdogan. A to není pravda, ale jediný, který může být přátelé strany, může být jako kurdské ty strany, ADP, PYD a
ty ostatné strany a může být i s Palestinou jsme vždycky podporujeme společně, protože na všechny naše zjezdy, nebo jak zjezdy naši chodí a tam a naspět. Takže to je, můžeme určitě jako sebe bránit. A máme jako už sílu, protože z hodina na den každý ví jediné řešení. Na středním východě může být tento demokratický konfederalismus, může jako, jinak to nejde. Jako, můžete nechat, takže co bude řešit Asad, když bude znovu zvolen jako prezident? Co udělá v Syrii, když, nevím, 4,5 miliona lidí, kteří zabil a kteří žijou, nevím, kolik milionů jsou utečenci na celém světě. Co může dát tím národu? Asad co může dát? Nic nemůže dávat. Ja, Erdoğan tím národům jako ty co nemůže nic dávat, určitě oni mají, já si myslím, že časem oni mají konec a to bude čas hra na naše strany. Jaké další dotazy? Jak myslíte, že bude Nobody knows. Because it is very very difficult question to answer. But of course, Turkish bourgeois or ruling class is not going to let any chaos like coming from both right wings or Erdogan doesn't leave the power. I think they will manage to move. If Erdogan loses, and he will leave it. I think he will leave. I mean, he doesn't have any reason to stay there because it's gonna get worse. So he offers better. So he says like, if you continue with me, it will be better. So he cannot continue going worse and worse and worse, which is the situation right now. And also we won't let. Já myslím, že že pokud Erdogan prohraje, takže turecká buržoazie nebo ta pravicová vlastně vládnoucí třída, že nenechá tam, aby byl chaos v Turecku, že se postará o to, aby ta moc byla nějak ukopena. A že myslím, že když Erdogan prohraje, takže odejde. Že on nemá důvod tam zůstávat, protože bude hůř a on sliboval, že bude líp, když ho zvolíme. Takže myslím, že on opravdu od té moci odejde a samozřejmě taky my jako opozice ho nenecháme tam zůstat, pokud nebude zvolen. Já si mám jednu otázku, ale ona není o Rožavě, ale vy jste mluvili o Puči. Некоторые люди си вшимали, что этот пуч за первый был меньше, наш обучение пучи, которые были живы в Турецку. Пак, после участия ветшиного генерала войнише его поставлений. А некто указывает еще на то, что этот пуч был в подстате выгодный про Эрдогана, про то, что он мог годнее люди, годнее этих генералов, которые обучейные, там делали převraty, pokud ten prezident nezvládá své pravomoci, tak je jim odebrat jejich pozice a postavit na to jiné lidi, což on udělal a v podstatě pak upřesnil tu svou autoritární pozici, že to bylo pro něj výhodně a některé lidi mají názor, že možná on podkoupil si generály a ten puč udělal sám. Co si myslíte o tom? Bylo to tak nebo to nebylo? Já si myslím, že situace je taková, protože ten Gülenova, ten, který udělal jako, že
právě, že oni byli spojenci Erdogana. Celé roky spolupracovali. To je zajímavé, že kdy oni 16. já nevím, to udělal ten puč. Erdogan to převratil jako druhý den udělal další puč, který zavřel každého, který byl proti němu. Protože jsou některé lidi říkají, že to bylo určité, on to o tom věděl a nazval to na hlavu, to udělali. Teďka z toho dělá, že on to zastaví ten puč. Ale já si myslím, že Erdogan a Gülent mají jsou stejný. Nejsou rozdělní, rozdíl mezi těmi dvoma skupinami. To jsou stejný, protože momentálně Salahattin Demirtaş, spolupředseda kurdského, který je kandidátem prezidenta Turecké republiky ve vězení. A státní zástupce, který udělal jako to řízení, oni jsou ve vězení taky. To je zajímavé, že tyto státní zástupce jsou byli Gülenové, kteří jsou ve vězení a kteří udělali, že Demirtaş a tisíce dalších těch z HDP, kteří jsou ve vězení, oni udělali pro ně, že aby jich zavřeli, Erdogan s tím souhlasí. A to je to znamená, že to jsou stejné, protože do teďka Erdogan nikdy každého jako sudce zatkal, vojenská policie, všechno. Ale jako politické, jako normální politiku vůbec nezavřel. Žádného politika, který je v parlamentu a který, že je ukázáno, že ty lidi byli jako Gülenisti, kteří podporovali Gülena a kvůli Gülena všechno udělali. A momentálně jsou v parlamentu a vedle Erdogana jsou spolu. A Erdogan sám hlásil, že už pod, aby jsme, protože Gülen byli v Americe, Erdogan, aby přišel do Turecka a co chceš, my vám dáme, ale před půjčem, jo? Přijďte, jenom přijďte, my vás v tom zmysle, my máme vás rádi, tak přijďte, co chcete, vám dáme. A to znamená, že Erdogan a Gülen, já si myslím, že jsou stejné, není rozdíl mezi nimi. Gülen žije si v Americe, ho nikdo nepronásleduje jako Taliba muslima po Evropě? No já si myslím, že jsou stejné jako jablka, které jsou na dvě části, protože oni dlouhé leta spolupracovali. Protože kdyby nebyl Gülen, Erdogan by mohl nepřišel do moci, ale Erdogan je ten, který je zákerný, protože každého vyhazuje jenom sebe, myslí na sebe. Protože každého vyhodí, jenom on je nejlepší. A proto to on je vždycky na tom, jde nahoře a ostatní už vedle jsou. Teda byl plán unést Gülena a předat ho Turkům. To byl v tom ten Michael Flynn z Trumpové vlády, v tom byl nějak implikovaný, že jednal s Turkama o tom, že vlastně Gülena unesou a předají jim ho. Měl za to dostat nějaký velký prachy. To se teda nestalo. I should add something about Gülen. Gülen and Erdogan, they are coming from two different political movements, actually. They are like a Muslim brotherhood, it's the roots of Erdogan political Islam roots. And Gülen is coming from different. So in the past, where the movement, Islamic movement, where Erdogan comes from, they never worked together. They never liked each other. But Kemalist bureaucracy blocked Erdogan when they came in power. So they say like, we're not gonna work with you. So we will do everything, trap you in bureaucracy so you won't be able to run the country. So that's why Erdogan went to Gülenist bureaucracy, because that was the only one possibility for Erdogan to run country together with Gülenist. So that's the beginning of their partnership actually. It wasn't before. Toto partnerství Erdogana s Gülenisty nebo z těchto dvou směrů začalo, když kemalistická byrokracie odmítla spolupracovat s Erdoganem. A on tedy neměl jinou možnost, než jít za těmi Gülenisty a nabídnout spolupráci jim.
Takže nebyly to vždy spojence. Aniž by to, zdá se, těm lidem, kteří původně tedy jakoby podporovali nebo žili těmi kemalistickými myšlenkami, aniž by jim to nějak jako vadilo, jako kdyby ty myšlenky se přetran, jako kdyby si je ten Erdogan jako ukradl, jako kdyby on se tvářil, že v tom pokračuje, ale přitom on už je někde jako úplně jiné, než kde to původně bylo, a ti lidé za ním jdou, a jak je to možné, kde se to stalo. Přitom spousta těch lidí, třeba v tom Istanbulu, jsou skutečně nespokojení s tou současnou politikou, ale jako kdyby byli bezradní a nebyli schopni se přiklonit k něčemu diametrálně odlišnému, nebo třeba se vrátit zpátky na nějakou křižovatku nebo hledat nějaké nové směry. Čím to je, že ty erdoganovské myšlenky jsou tak strašně úspěšné? Kemalism is not a progressive ideology, first of all. Kemalism is the agreement of Turkishness and Sunnism. So that's a contract. So that contract, of course, it wasn't signed by people, but that was the contract. If you want to live in this country without any trouble, you should be Turkish, or accept being Turkish, and accept being Sunni. But Sunni version of Kemalist, Sunni version. So who's against that idea was always in jail, like because of political thoughts. Directly you are in the jail, or you didn't have any chance to come into the center. So today, should I stop? Tak za prvé, kemalismus není progresivní ideologie. Kemalismus je v prvé řadě dohodou mezi tureckostí a sunismem. Sunity. Sunismus. Tato dohoda. Sunnickým, tato dohoda není podepsaná jako skutečnými lidmi, ale co to znamená je, že pokud jste v Turecku, tak musíte přijmout, že jste Turek, nebo aspoň o sobě uvažujete jako Turek, a že jste sunita. So Erdogan's political Islamic movement in Turkey was a little bit out of Kemalist Sunnism. Not much, a bit. That's why they were always kept out of the central politics. So the Muslims, they were forming party, and the state was shutting down. Another one shutting down, like Kurdish political movements. Kurds forming party, state closing down, forming party. But of course, Turkish state never became that savage against political Islam as they became savage against Kurdish political movements, because Kurds were saying that we are Kurds. We are Sunni, Alevi, but mainly we are Kurds. So that's why they were like completely out of this agreement. A pokud jste tady nepřijali tyto dvě podmínky, tak jste buď byli ve vězení, nebo jste vám bylo aspoň zamezeno v tom, abyste se dostali do toho centra té moci. A ta kemalistická verze, tedy sunnického islámu, byla teda trošku odlišná od, dejme tomu, toho mainstreamového sunnického islámu. Takže vlastně i tvořily se v té době i strany politického islámu, které byly tedy taky zakazovány. Něco jako teď se zakazují kurdské strany, tak v té době taky, když se vytvořila strana vlastně vyznávající politický islám, byla zakázána, hned se vytvořila další, zase byla zakázána a tak, ale tyto represe vůči těmto stranám nikdy nebyly tak drsné jako teď proti těm kurdským.
So Erdogan, after when conflict started with Gülen, the problem was this. Gülen asked more from Erdogan. And Erdogan was like really pissed. He said like, no, I'm not going to give you more because this is my political movement. We work together in bureaucracy, but you're not going to get more than what I gave you. But Gülen was insist. He said like, we want more ministry or we want more whatever they were asking. We don't know yet. Like, what was the agreement between Gülen and Erdogan? So then that agreement broke. And the war started with Gülen, Erdogan against Gülen. And the Kemalist bureaucracy approached Erdogan in that moment. They say, we can save you from Gülen, but you have to stop the peace process with Kurds immediately, because we don't like this. And also you will slow down democratic reforms, and then you will make everything disappear, what you did in reforms, like democratic reforms. So that's the new agreement between Erdogan and Kemalist. A kde se tady stal ten konflikt mezi Erdoganem a Gülenem, tak bylo, že Gülen chtěl víc, než se původně dohodli s Erdoganem. Chtěl víc ministerstev, chtěl víc čehokoliv, na čem se vlastně dohodli, protože my nevíme, na čem se, jak ta dohoda původně zněla mezi nimi, ale Erdogan to hrozně naštvalo a nesouhlasil s tím, nechtěl to. Takže tak začala vlastně jakoby ta válka mezi Erdoganem a Gülenem a v tu chvíli Erdoganem přišli Kemalisté a řekli mu, že my tě můžeme zachránit před Gülenistama, ale pokud zaprvé zastavíš mírový proces s Kurdy, protože ten se to se nám nelíbí, a za druhé vlastně zpomalíš a zastavíš demokratické reformy, které provádíš a potom se vlastně zbavíš těch, které už byly provedeny. And all these democratic reforms wasn't happening because Erdogan was Democrat. No, because of European Union. So we have to adapt Turkish constitution to the European Union constitution. So it was giving, it gave us a bit freedom because of European Union, not Erdogan is a Democrat. Erdogan also, he's a Kemalist, basically. He has more source, Islamic source, but he is also Kemalist. He's not against Kemalism. Kemalism was against political Islam in Turkey, not political Islam was against Kemalism. So that's why they were against each other, it seems like. But now they say, okay, yeah, you political Islam, you can use it as a source for the oppression, which we have to destroy all these political movements. So that's why right now Erdogan is putting all this oppression to opposition, but opposition who is coming close to Kurdish political movements. You can be still opposition, but unless you say that HDP is a terrorist organization. If you say so, Kurdish political movement is terrorist organization, so you are still fine. You can swear Erdogan every day, but you're not going to be in prison. There is also that kind of opposition, but they are also opposition to Kurdish political movements. So this is a Turkish agreement. So that's why Erdogan doesn't put any Republicans People's Party's members in prison. Or this fascist party, which they are in coalition right now. A year ago, the leader of the fascist party was swearing at Erdogan, openly. And Erdogan didn't put him in prison. So why? Because he is the member of Turkishness agreement, Fascist Party, Republicans People Party, that's why none of them are in prison. Only HDP members are in prison, supportive of Kurdish political movements, Turks are in prison, and journalists are in prison because they are on the part of this part. So that's why they are in prison, not because they are against Erdogan directly. A ty reformy tady, které Erdogan provedl, ty demokratické reformy, demokratizující, ty té ne, že by udělal, protože by byl nějaký jako velký demokrat, ale to bylo kvůli Evropské unii, protože v procesu přijímání Turecka do Evropské unie musela nějak ta turecké zákony přiblížit těm evropským, takže ne, že by to byla nějaká Erdoganova zvláštní jako iniciativa. On tedy je v podstatě kemalista, ale zároveň má kořeny trochu v tom nějakém islámském hnutí. To islámské hnutí, ta neschoda mezi islámským politickým islámem a kemalismem, ta vlastně pocházela od toho kemalismu. Kemalismus byl proti politickému islámu, ne obráceně.
Takže teď vlastně Erdogan, dejme tomu, nějak jako tu islámskou opozici uznává. Celkově opozice v Turecku může existovat, ale nesmí říct, nesmí být opozice typu HDP, nesmí to být opozice, která se staví na stranu právě třeba kurdského osvobozeneckého hnutí. Můžete být v opozici, ale musíte uznat, že HDP je teroristická organizace. A to potom můžete nadávat Erdoganovi, jak chcete. Například ten lídr té fašistické strany, se kterou teďka AKP vládne v koalici, ten před rokem ještě nadával Erdoganovi otevřeně, ale není ve vězení, protože je součástí vlastně toho bloku popravicového, je součástí tady tohoto podobného směru. Tak ještě nějakou, jestli máme poslední otázku, tak ještě tady dáme, protože ještě nebyl. Kolik lidí žije v Rožavě v současné době? Jaký tam jsou ekonomické aktivity a kdo je provozuje? Nebo kdo tam vlastní třeba služby nebo nějaký prostě ekonomickou výrobu, kdo tam spravuje a vlastní? Jako přesně je poženého kolem 4 nebo kolem 4,5 milionu Kurdů žijí v Rožavě, jako celé Sýrie, jo? Jako nemusí být jenom v těchto kantonech, ale jako v Sýrie kolem 4-5 milionů jsou tam Kurdové, kteří tam žijí. Ale ty ekonomická situace jako v Rožavě jako taky ty samosprávy provozuje všechno. Samosprávy kanton. Jezire, kanton, Kobani a te Afrika. Tyto samosprávy provozují všechny ty podzemné a nadzemné suroviny jako Rožavy. Oni mají v rukách a to jsou různé skupiny, které organizace. To není je v rukou je nějaké, nevím, nějaké situace, nějakého člověka nebo nevím co, ale organizace, které vytvoří samosprávy. Například samospráva v Džezíře provozuje ty ropné zdroje a toto právě, že ty ropné zdroje jsou z jedné strany patří až té Sýrie, jako syrské vlády, které dávají jim tu naftu a beru pro sebe z toho dostanou něco. A právě, že ta samosprávy všechno, ty ekonomické situaci, oni spravují. Nic jiný, nikdo jiný není. A běžné služby, třeba jako pekárny, to jsou, ano, ty jsou starosty těchto města. To právě, že ty pekárny a takové věci, to jsou samosprávy, které provozují ty pekárny a ty ostatní věci a tam hlavně pracují ty momentálně, možno, že samé ženy tam pracují momentálně, protože hodně mužů, kteří Asadovská, tak se jde na vojnu a nevím co, utekli, hodně lidí utekli tam, jsou někteří jsou už v obranných jednotkách a tak. Ale všeobecně ženy, ty pekárny, všechno jsou ženy jako provozují, ale jako patří samosprávy toho města. Tak ještě poslední otázku nebo připomínku tamhle vzadu a potom můžeme, potom to oficiálně ukončíme, ale můžeme jako pokračovat dál. Tak ještě kratičku připomínku. Ano, tady někdo, tady o kymalismu. A já chtěla jsem ještě přidat, že ten kymalismus byl i v oficiální konstituce, která se neměnila v 84. roku, stále nikam nezměnila. Tam pokud ty řekneš něco, tam je napsáno, že Turecká republika se staví na základních principech a mezi nimi je i účast k nacionalismu Atatürka. A pokud ty něco proti tomu řekneš, jako hodně obvinění bylo, kvůli tomu, že no, zdůvodněné tou příčinou, i když tam byly prostě jiné důvody.
А так і той займав, я сам читала частично турецьку конституцію, а там є такові закони, які зрушують інші закони. А тому подаже, то все тварже там демократичне, про те, що там є закон, там є закон, в якому є написано, що ну, пункт, в якому є написано, що в Заході Республіки є теж всіхні люди є рівні, всіхні, не може бути дискримінації кволі раси, релігії, або культурже. А там пак є іншій закон, що то може бути порушено в případі, що то, то би угрожувало, трохи шпадівлюємо чеський, that it would be dangerous for unity of the republic. So it can, so this rule can be unfollowed. And кемалізм, он ведь так і не є у плані прогресивної ідеології, про те, по статі, то все діло Ердоган, подле мені є подобне, це все діло в той добі, про те, що так і приймали, так і ведь Турецька Республіка була, і грозило то, що її розібрали європейські стати, а то, що вона приймала європейські годноти і заказувала іслам, то було такі кволі тому, що Європа була внімана як прогресивніші. Та республіка, вона кожа це ставила на тому, що є that it's in danger of its destruction. Do I get it right? I'm interested in the topic, but Já si myslím, že velmi dobře jste odpověděl, že situace jako kemalisté, jako když já jsem, už jsem starší, já jsem žil tam, když byli kemalisté, vlády a tak, jsme jako doma, ve škole, to byl pro nás zakázáno mluvit kurdicky. Mamka neuměla kurdicky, turecky, otec nevěděl. My děti vždycky mezi sebou sami Kurdové. A u nás to bylo zakázané mluvit kurdicky. Jako když jste išli na soud, tam bylo občané, mluvte turecky a hodně můžete mluvit. Takže protože, jako to bylo napsané. Občané, mluvte turecky a kolik chcete, můžete mluvit. Ale to je zajímavé, já jsem to viděl, jako, ale jsme nevěděli turecky. Já jsem do 6 let, do 7 let nevěděl vůbec ani slovo po turecky. Jsem v škole se naučil turecčinu, jsme chodili do školy. Ale to neznamená, že jako ta strana Atatürk'ova, nevím co, to byl na základě všechny ty ostatní národy, národnosti, aby nebyli vůbec. Všetci jsme byli Turci. Nikto nesměl být nikto jiný, každý je Turek. A každý musel mluvit turecky. A asimilovali každého, protože v naší oblasti otevřeli státní školy, které byly jako internát, koleje. A na těch kolejích brali děti, ještě maličké, protože ty lidi nevěděli, co a jak. A ty děti a jich. Taká idea jim dali, že z toho bude potom největší, řekneme, že fašisty nebo ty Atatürkovy idei v tom smysle, jako to byly takto. Protože jsme vůbec, když někdo mluvil po kurdsky, nebo někdo, jsme mali jednoho spisovatele, Musa Anter, ho zabili, jako před 92. roku. On chodil do školy a mluvil kurdat a takto. On byl z naší vesnice, takže to byl trošku náš příbuzný. Když jsme išli a každý, když jsme do školy, a vy ho poznáte, on je terorista, on je nevím Kurd, on nevím co. Jako jsme všichni Kurdi, on je Kurd, dávajte pozor na něho. Jako kdyby jsme byli, jako nevím, z nebe. To je ten problém, jako tam, právě ta strana. Já si myslím, že Erdogan po nějakém čase, teďka jako vzpomínám, jsme měli kavárnu jako na čaj a takto věci. A to byly jenom rádio, které poslouchali
Radio Bagdadu, které zpívali po kurdsky. Představte si, když někdo otevře to radio a jako zpíval po kurdsky, zavřeli toho, který to provozoval, tu restauraci, že poslouchal kurdsky. A všetci jsme byli kurdi, to je ta, vtedy to byl takhle, ale teďka to se říká, ano, teďka se říká, že ano, to byl laický, to byl zakázaný nosit šatky v státních úradech, to je pravda. Byly hlavy, že jako do Evropy, protože byl proti aj islámu, jako všeobecně. Ale další věc, které byly založeny jenom na hlavně, aby byli každý byl Turek, mluví po turecky a udělali z každého, asimilovali každého. Takže v Turecku to je, to neznamená, že ta tetka, která v opozici je taká nevinná, nevinňátko, jako se dělá, protože nikdy nedostávají už 16, 20, nikdy nedostávají víc jako 20, 25%. Oni mají to svoje lidi, kteří jim dávají ty hlasy a nic jiného, protože nedávají lidem nic nového. Strana musí dávat někomu něco nového a nemůže dávat. A to je zajímavé, že proti Erdogany furt prohrávají. To je zajímavé, že kteří říkají, že jsme demokraty, že jsme laicky, všechno možné, proti Erdogany furt prohrávají. Jak to je možné? Takže to je chyba její, že nemůžu nic nového dovést. Jako. A do teďka oni se bojí, jak kurdskou otázku oni nemůžu řešit. Neexistuje kurdská otázka, je ekonomický. Když ekonomika bude dobře, tak řeší kurdská otázka, nic není. Podle nich je ekonomický. Když udělají dvě fabriky jako, a už konec, už neexistují Kurdové. To je ten systém, který tam, který je zkusal. Tak ještě poslední tamhle byl příspěvek a potom to oficiálně ukončíme a můžeme teda diskutovat dál, ale aby jsme... Nebo budeme umírat tady pod sluncem. No, už je hor. Tak. Já jsem se chtěl zeptat na dvě věci. Jednak, jak daleko může HDP v Turecku jít v podpoře syrských Kurdů, jestli se dá vyprat nějaká hranice, které by ukrytovalo jednoznačný zákaz té strany. Druhá otázka se týká, jaké je tady v Čechách kontrolovat kurdec, by bylo nejúžitečnější, jestli možná nějaký zaplatící dosavadní aktivity na podporu předtím, když byla jako Kobane, co vyšlo, jako si myslím, že už tenkrát neexistovaly žádné hranice, protože ty lidi z turecké části išli na druhou stranu, protože to je umělá hranice, které co byly jako dráty, vyhodili ty dráty a utekli na druhou stranu, bojovali za Kobane. Jo. Ale v poslední době, co Erdogan udělal, já si myslím, že předtím to byl berlínský zed. Ten berlínský zed to je nic není, ten čínský zed je jako největší, možná druhý největší zed teďka mezi Rožavou a Tureckou, jako kurdské části. Když jdete, jsem minulý byl tam, celý 900 kilometrů, 900, teďka mají udělané asi 700 kilometrů, 3 metry vysoké. 2 metry široké, ty betonové stolpy tam jsou, elektřina a všechno moje. Takže nikdo ani pták nemůže z jedné strany jít na druhou stranu. Takže já si myslím, že tolik to nikdy v životě, nikdo nemyslí na to. Když půjdete jako mezi Sýrií a Turecku, jako ono ty Kurdistany, vidíte všude od nevidíte jako všechno jako zed. A ten zed je jako vojenské jednotky jsou tam a tam jsou autofobia a ten zed je, nikdo nemůže z jedné strany přeskočit, protože oni mysleli, že když to rozdělíme ty Kurdy, takže bude líp pro nich, jako to udělali. Erdogan to udělal, předtím to nebylo. Předtím byly jenom ty dráty, to bylo minované, jako aj miny byly. V posledním čase ty miny některé vyhodili, jako nebyly miny, ale teďka to všechno je jako, ten zed je obrovský,
700 kilometrový zet, představte si, až vysoké nevidíte nikam, jako druhou stranu nevidíte. Jdete autem přes toho vedle toho, kdeže autostrada, který jde z Turecka do Bagdadu až do Iráku, to všechno je zet a ten zet je 3 metry vysoké, já nevím, kolik metrů vysoké, kolik metrů šířké a ten zet je tam. Takže to je spojené, ale vždycky Kurdové musí jako, jsou jedný národ a ty ostatní národnosti, které tam jsou spolu, já si myslím, že HDP vždycky bude podporovat Kurdů ze Sýrie, jako z Rožavy a Rožava bude podporovat Kurdů z Turecka. Takže když vidíte, jak jich televizie, Rožava má svoje televizie, momentálně dělá propagaci HDP jako v Turecku na toto. A vždycky kurdské televize, které je na turecké straně, stále podporují tu Rožavu proti okupaci Erdogana v Afrinu a ostatní části. Jo, v Česku podporovat Kurdy, já si myslím, že v Česku jsou jako jsou nějaké organizace, které podporovali Kurdy, například, že udělali nějaké psané nějaké knihy, nějaké odstřel, Kobani, já nevím, jsou nějaké dvě paní, které udělali, teďka jsou v Rožavě, teďka jsou tam, jako v Syrii, oni udělali nějaké, nějakou sbírku měli a poslali tam. Ještě k tomu jsme na začátku před 2 roky založili spolek, JPG-JPŽ spolek v České republice. Jako neziskovaný spolek jsme založili, ale bohužel ze strany české vlády jsme nemali podporu a jsme museli zavřít to. To jsme chtěli, aby český národ, český lidi jako všetky nám pomáhali nějakou. Já Rožavě pomáhali, ale bohužel já jsem tedy jediný, který dal likvidaci, to je PGPŽ, který jsem ani nechcel, ale musel jsem takže to udělat. A kurdický Červený kříž, jako je v celé Evropě, lidi jako dávají to Červený kříž a oni pomáhají Kurdům v Afrinu a ty další oblasti. Jako. Ale my tady nemáme žádnou sbírku, kterou my jako Kurdové tady, že by dostali nějakou podporu a poslali tam. My, když dostaneme od některých vládních organizací nebo od některých vojenských, nevím, něco, jako jde jinou cestou než jako humanitární, no to je něco jiného, jo. Ale momentálně pomáhá, jako my to jenom cest kurdický Červený kříž, jenom. A to je v celé Evropě, to je. Prosím už, nebo jestli máte něco fakt rychlýho. Pardon, nemluvím česky. After the state military coup against Erdogan, we know that many people were put in prison and many people from positions in government or other institutes were removed. Unfortunately, we don't get any information of what is happening now with those people. And could you give us some... So people in prison, political prisoners? Mm-hmm. Mm-hmm. I know there are many, many great number, especially after the coup. We heard about hundreds of thousands, maybe more. But unfortunately, we don't get any news about the situation and what is happening. Situation is Erdogan building another prisons, like a big prisons. At the moment, actually, the capacity of prisons something like 230,000 people, but right now there are 270 something, maybe more, thousand people. So people.
co se děje, je, že Erdogan vlastně zakládá nová vězení. Otázka tedy zněla, co se děje vlastně s lidmi, jak vypadá situace lidí, kteří byli zatčeni teďka v těch všech možných represích, protože jich je opravdu hodně. Tak staví se nová vězení. Kapacita vlastně vězení v Turecku teď je kolem 230 tisíc, ale těch lidí je tam zavřených vlastně 270 tisíc. And they are planning to put more people in the prison. But of course, it's there are a lot of campaigns going on supporting those people in prison. The Kurdish movement, they are very active. They keep this reality very in front of the eyes of the Turkish public that people are in prison. But situation is not good though for those people in the prisons, and also they don't know if they're gonna released or they're gonna stay. Okay, Gulenis people, they don't have any chance right now. They cannot come out. But for instance, Selahattin Demirtas, the leader of used to be, but his candidate now, he's in prison. It's a political seven MPs from HDP in prison. Thousands of members of HDP are in prison. Journalists are in prison. But Gulenist is a different story. That's something different. You know, it's nothing to do with the Kurdish political movement and who are supporting Kurdish political movements. Mm-hmm. That's something else, and Gulenist something else. But of course, it doesn't matter they are Gulenist or not. There is a human rights. And in Turkey, human rights doesn't exist now. There is no such a thing. And Europe is very, European Union, European Convention is not that much worried about what's happening in Turkey. Because what is important for them is the investment and security of their profits. So Erdogan gives this kind of guarantees to them. Of course, it's not reliable right now, Turkey, but still Erdogan is a neoliberal capitalist, basically. He's not something else than capitalist. So he can always deal with them. So, but the situation is not good at all for the people who are in the prisons. Like, they are forgotten, basically. If they don't have any supporters behind them, they are forgotten, nobody knows. Gulenists are in very bad situation, actually. Because they don't have any supporters outside, like nobody really supports them. Samozřejmě, ta situace pro ty lidi, kteří jsou ve vězení, je velice špatná. Tito lidé nevědí, jak jestli to můžou dostat ven, jaké mají šance, jak to s nimi vypadá. Samozřejmě třeba HDP, kurdské hnutí se hodně snaží upozorňovat na to, že ty lidé jsou ve vězení. Vlastně v současné době je tam vlastně bývalý lídr HDP Demirtas, který zároveň kandiduje na prezidenta, ale je ve vězení. Pět poslanců z HDP a tisíce členů HDP jsou ve vězení. Pro ty gilenisty je situace jiná, ty vlastně nemají šanci dostat se z vězení. Pro ně ta situace je asi nejhorší, nebo ty podmínky, ve kterých tam jsou ve vězení, jsou velice špatné. Lidská práva teďka v Turecku vlastně neexistují. A je zatčeno hodně lidí a nevypadá to dobře. Ale Evropská unie se zase nezajímá o to, tolik o tu situaci těchto lidí, protože pro ně je hlavně důležité vyjednávání s Tureckem, zajištění vlastně svých ekonomických zájmů, svých zisků. A protože Erdogan je přece jenom vlastně v prvé řadě kapitalista pořád, je to neoliberální kapitalista, takže s ním v tomhle směru vždycky můžou vyjednávat. And also one more thing I forgot. Erdogan holds 3.5 million Syrians in Turkey. So that's why they don't care what Erdogan is doing. As long as he keeps those Syrians in Turkey and he doesn't let them to go to Europe. But actually, this is one of the dirtiest agreements signed between the European Union and Turkey. It's like everywhere is dirty right now. You know, like the European Union cannot say anything to Erdogan. That's why Erdogan talks like over the European Union, shut up. Who are you? You're criticizing me. Are you criticizing me? Okay, you take these 3.5 million refugees, which they're supposed to be in Europe, not in Turkey. That's it, finished.
tak já ještě přeložím. Další věc, nebo další důvod, proč Evropská unie vlastně nic neříká proti tomuhle, je, že v Turecku je v současnosti 3,5 milionu syrských uprchlíků, které Evropská unie nechce, aby se dostali do Evropy. A proto vlastně si Erdogan nemůže dovolit moc kritizovat. Takže proto i vidíme, že vlastně on, jak se dovoluje na Evropu, že prostě může říkat, jako, kdo vy to jste, co vy nám tady máte co říkat jako do naší politiky, jako jestli jako chcete, tak já vám pustím do Evropy těch 3,5 milionů uprchlíků, kteří by měli být v Evropě a ne v Turecku, který tady zadržujeme. Takže to je další vlastně důvod, další věc, kterou jakoby Erdogan má v tom vyjednávání jako plus s Evropskou unií, s Evropou. A tímto tedy bych to opravdu ukončila naši diskuzi. Bylo to úžasné, opravdu hodně lidí se zapojilo, to jsem ráda. Děkuji moc panelistům za zajímavé příspěvky, vám všem za pozornost, za připomínky a pokud by vás ještě něco zajímalo, tak myslím, že určitě můžeme ještě neoficiálně si potom povídat, ale někde, kde nebude takové horko. Tak děkuji.